Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Podle toho, co vidíte teďka za mnou a okolo mě, už možná poznáváte, kde jsem. A ano, jsem v Hradci u Milana Zajíčka ve světě 1200 trojek. Milane, zdar, vítám tě na kanále Cestuj klasikou zase po letech, řeklo by se. A rovnou tě poprosím, prozraď nám, co je ve světě 1200 trojek v Hradci u Zajíčku nového. Prosím tě, co je třeba tady? Tady je 1200 trojka. Ne, ale to auto je tady vlastně na nějakou opravu. Aha. Dává se tam jiný motor, novější, předělává se to celý na i interiér. Ne, interiér tam měl majitel. Předělává se to na vlastně pětikolotovou převodovku, protože majitel s tím chce jezdit nějaký další vzdálenosti, nějaké expedice. Aha. A podobně. Takže na tom čtyřkolku by to bylo jako humorný. Tady jste vlastně jenom realizátoři mechanického tuningu, řekněme. Tak nějak, no. Okay. Opravy. Ale vidím kliky ven. Kliky ven. A tady odhaduju čtyřkvalt, pětikvalt, říkám dobře? Oba pětikvalty. A jeden z nich do toho půjde. A tady pod tou hadrou je co? Tady pod tou hadrou je motor na našem novém držáku. Aha. Který jsme teďka dali dokupy, aby jsme vlastně nemuseli ty motory dělat jako doteď na paletě. Tak jsme si udělali tuhle tu redukci, aby jsme ten motor na to mohli vlastně zatoč tím. Mohli vlastně opravovat, nemuseli se u toho krčit a podobně. Takže jasný, že tak. Jo, že takhle tohle je polorenovace toho motoru zase na žádost zákazníka. Co znamená polorenovace? Polorenovace znamená, že ten motor se vyčistí, přetěsní, nechce sundávat hlavu. A pak přetěsní se, nabarvičkuje se, aby byl hezký. A to je agregát z tohohle vozu? Ne, to je agregát z červeného vozu, co je dole. OK. Počkej, ale já teďka se dívám, co to máš na tričku? Ukaž to. To mám Zajíčka. Ty máš Zajíčka? No. To bys člověk s takovou mohl... Zajíčka s 1200 na krku. To bys si mohl s takovou brzou dělat nějaký e-shopík jako s merchem vlastním. Vidím šiltovečka. Vidíme. Schválně, přátelé, pište do komentářů, jestli byste chtěli Zajíčka na hruď. Hele, a počkej, než půjdeme dál, co je tohle? Tohle máme valník na vlastně celkovou renovaci. Teďka to přijelo spískování a jo. Budou na tom probíhat karosářské práce, vyvařování a podobně. Jo, takže to je vlastně stavba nového vozu v principu. Nebo jako skutečná velká renovace. Ne? Velká renovace. Jo. Co mi tomu řekneš, tomu kusu? Co by mělo průměrného diváka podle tebe zajímat na tom, co teďka vidíme nejvíc? Zajímat by mohlo každého to, že tady třeba jsme si mysleli, že na kabinu nešáhneme, že podélníky, které vynášejí korbu toho auta, jsou teda udělaný neprofesionálně z nějakých jeklů. Na to byl navařený plech, takže jsme měli vlastně udělat lak kabiny. Aha. A udělat nový ty podélníky, zrenovat korbu. Jo? Přijelo to spískování, vypadá to tak, jak to vypadá. To je teda velká divočina, člověče. Takže samozřejmě tyhle ten nosník novej, tenhle novej. Tady samozřejmě to není schnilý, protože tohle už by nikdy neschnilo, ale přijde to nový, protože to je neoriginálně udělaný, nebo neprofesionálně. Na té kastli jako historicky se podepsalo spousta tvůrců vlastně. Přesně tak, no, takže tohle špatně, tadyhle díra jako prase, přeplátovaná plechem, jo, ale bylo to tak hezky zamaskovaný, že vlastně to na druhé straně už to nikdo nepřeplátoval, tam je to přiznaný, jak to vypadá. Takže opět pár set hodin práce jenom jako karosářské. Jo, tady to je nějaký přeplátovaný. Jinak jako velká zajímavost tohoto auta je, že původně to byla Sanita. Počkej, to bylo skříňový auto? Prosím? To bylo skříňový auto? To byla auto? Sanita, no. Je to předělaný ze Sanity. Takže nikdo nikdy mi chce říct, že to takhle jako uříznul a jo, nechal tam na kostce. Když se podíváš, tady má být prolis, tady má být taky prolis. Takže to někdo dobově přestavil ze Sanity a ještě z 98. ročníku, protože tam jsou stopy po tom, že na tom byl ten laminátový nárazník. Jasně. Aha. Vzadu zase ledvinky,
hloubková res, někde už prosvítají dírky, to tady je vidět, takže samozřejmě zevnitř to samý, takže samozřejmě ono ty auto vlastně ledvinky nový, tenhle ten poslední díl hlavního rámu taky bude novej, jo. Takže ty auta mají stejný rám a jedno, jestli je to plechovka nebo jestli je to valník? Ano, ano, akorát, že můžeme se pak podívat na tom autě na té kolíbce, tenhle ten nosník jde až dozadu a je vlastně pod posledním dílem té podlahy. Aha. U dodávky. U válníka to končí originál tady, tímhletím způsobem, takhle to je originál. A tu korbu už vynášejí ty podélníky s těma kulatýma dírama. Ok, pojď mi to ukázat. Druhá tadyhle jsou, tohle je klempírna, tohle jsou ty podélníky, které vynášejí tu korbu. Jo, takže šasí válníka prostě končí za tou zadní nápravou. Jasný. OK. Obytňáček, ale panečku. No, tadyhle, jestli to, tak tadyhle jsou vidět, tady už jsou nový. Tadyhle jsou vidět vlastně ty poslední šavle. Jo, takhle, už tomu rozumím. Jo. Válník tadyhle končí, tato šavle pokračuje dozadu a vynáší vlastně tu poslední podlahu. Jinak ten nosný rám je bohužel stejný. Jo? Já vždycky říkám, že to, co si udělali ve Vrchlabí, na čem to začalo v tom roce 68 a dál, tam si mohli dělat, co chtěli, jo? Ty roky byly trošku někde jinde, ale když se to přesunulo do Trnavy, tak za mě ten válník měl mít úplně jiný šasí, aby uvést větší náklad a neseděl na prdeli, jo. Takže prostě tam si měli trošku pohnout, nestalo se, nebo ve fázi nějakých prototypů proběhly nějaký náznaky, ale prostě do série to nešlo. No hele, a já když jsem tady byl naposledy, tak jste ten, řekněme, rám nebo grill, jestli se tomu tak dá říct, tak jste ho ještě neměli, to je taky neměli, asi nějaká neměli. To je novinka, inovace. To je novinka. Ty jsme s tím před chvíličkou točili, já tady divákům prostřihnu záběry, jak to vlastně vypadá. Proč jsi vyráběl takovou blbost? Čemu je to dobrý? Tak samozřejmě na ty renovace těch aut, protože když to děláš nad hlavou, všechno ti padá za krk, sváříš, jsi popálený a podobně, hlavu plnou bordela, protože z těch aut se furt sype, buď to popískování nějaký samozřejmě písek nebo rez, takže nebudeš dělat 12-3, která není rezatá, to neseženeš takový auto. Takže z tohoto důvodu, takže vlastně to auto si otočíš do jakého úhlu chceš, na bok, na 45 stupňů, máš to krásně ve vejšce očí a můžeš na tom dělat prakticky cokoliv na tom spodku. Jo, tadyhle se měnily vlastně výstuhy nášlapy, výstuha podlaha, jo, to kdybys měl dělat normálně v této poloze, tak jako uděláš to, udělá se ledasco, ale tím, že ty auta chceme nebo děláme ve velkým, tak tohle je obrovský zlepšovák. Jo, děláš to míň hodin, stojí to míň peněz a míň se u toho nadřeš, což si myslím, že... Já takhle v záběru vidím, že tamhle za tebou pod tím modrým vozem je taky nějaký specifický, řekněme, dílenský přípravek. Co to je? Bych spíš řekl, že to auto je zelený. Zelený? Ale tak přátelé, napište do komentářů, co to je za barvu. Ano. Co to je za dílenský nástroj, za ten rám? Už jsme se v minulých videích jsme se bavili o převozních podvozkách nebo rámech, na kterých převážíme holý karoserie. Aha. Takže tohle je vlastně vozejk ten samej, akorát má vyšší ty stojny a dá se na něm na nějakým autě třeba vyspravit něco, udělat. Je to auto o metr vejš, takže můžeš tím nastříkat podběhy a podobně. Chytrý. Udělat cokoliv, jo? Když není volný hever, tak je to furt lepší, než to dělat na zemi. Jo? Takže jsme si udělali jeden takhle vyvýšený. Plánujeme, že ještě ho malinko předěláme, že bychom ho udělali jakoby stavitelný. Jo? Že vlastně ty nohy by byly vysouvací s nějakýma kolíkama. Mohl by si to nastavit do nějaký vejšky, která ti vyhovuje. OK. To znamená, že v tom vašem dílenském světě inovace číslo jedna, grill specificky, to znamená inovace číslo dvě. Mm-hmm. A ještě si mi povídal o nějakém štosovacím systému na nápravy, co to je? To leží tamhle. OK. Jo, takhle. Tady to máme. Vymysleli jsme si takovýhle zlepšovák, protože nápravy na
4-5 aut zaberou třeba 2 stání aut, jo? Což pro nás je dost problematický, takže jsme si vymysleli takovýhle systém, že vlastně tohle, ten spodek je úplně zvlášť, je to jenom podvozek toho celého ansáblu. Udělali jsme si takovýhle nasazovat, ten samý trn je tady, jo, takže nasadí se tenhle ten rám, na to se dá nasadit rám s přední nápravou, dá se to vyštosovat. Teďka budeme dělat vlastně rám na motor, na převodovku, že vlastně celá ta sada z toho auta se dá dát na ten vozejk. A to je vlastně skvělý nejenom pro nějaký skladování, ale taky pro montáž, že jo? Přesně tak. Jedna věc je skladování, druhá věc je přeprava, jo, kdy vlastně některé nápravy si repasujeme sami, když nestíháme, dělá to pro nás ještě jedna firma. Jsme schopní v tuhle chvíli tu nápravu s tím rámem zvednout tou kočkou, posadit si to tady na tu hydraulickou nohu, natlačíme vlastně, si to. Vlastně tím jedním patrem? Prosím? Ty vlastně zvedneš, že jo, to jedno patro, který končí tady? Tak, to jedno patro, tu jednu nápravu, jo, sadíš to tadyhle do toho. Původně to byla nějaká fréza nebo výstružník, teď to slouží jako reťák. Jako nasazovací nějaký ten. Takže nasadíš to na to, natlačíš pod auto, pumpuješ. Zase 3 lidi se nedřou, protože víš, jak to je, že když tam 3 pod tím funěj, tak zrovna nemůžeš chytit šroub. Jasně. Všichni se dřou, už nemůžou. A pak to můžeš pohodlně nasadit na auto. Si to vypumpuješ pod auto, když někdo zavolá, tak toho necháš a můžeš se jít věnovat něčemu jinému a pak to doděláš. A děláš to naprosto v pohodě, nic nezničíš a nenadřeš se. Jo? Tenhle měsíc budeme montovat asi 4 zadní nápravy, tak si myslím, že se to vyplatí. No hele, já za tu dobu, co jsem tady nebyl, tak se zdá, že svět 12 trojek v podání pana Zajíčka se začíná přerozovat z malé dílny, kde se dělají různé věci, do takové manufaktury, kde se vlastně dělají jen a pouze tyhle ty vozy. Krásná práce, pane Zajíčku. Snažíme se o to. Co plánuješ na sezonu 21? Sezóna 21. Tajemství jistě tajný. Nějakým tajemství a překvapení. Já možná jenom naznačím, já už trochu tuším. Tady takhle se tě párkrát proběhnu. To se mi koupili triko s pupkem. OK. Takže tohle je celková renovace. Co se dělá třeba na té obytce? Na obytce. Obytka k nám přijela vlastně s tím, že na ní máme udělat kompletní renovaci kabiny. Čekaj, kabiny, to znamená jako toho čumáku. Tak, kabiny auta. Jo, děláme 12 trojky, neděláme obytňáky. Jasný. Jinak, tohle auto, tenhle kus, má tu nástavbu pěknou, zachovalou. Nástavbu není, myslíš tu obytnou část? Vlastně. Tak. Není zničená, pán to chce nechat v takový, řekněme, patině, ale chtěl by mít krásnou novou tu kabinu. Jo? Takže prakticky na tom autě nás čeká něco podobného jako tamhle na tom valníku. S tím, že tady takže to počkej, takže to jako celý taky otryskáš? Ne. Čeká nás tady celková renovace té kabiny. S tím, že to bude o to větší pakárna, že sebou furt budeme muset tahat tu nástavbu. Jo? Takže to auto hodně blbě se zvedá na hever, takže spíš to bude na kozičkách, lehátko a podobně. Jo? Tak celý auto se bude muset brousit ručně, protože otryskat nepůjde, když tam vzadu zůstane nábytek, že jo? To by zalítalo všude. Takže se s tím musíme nějakým způsobem poprát. No. Bude to složitější než to, co tady vlastně děláme denně a na co jsme zvyklí. No. Což jsou vlastně standardní kastle v uvozovkách. Rozebereš auto, odvezeš ho na písek, tady prostě to musíš ručně všechno brousit. Pojďme ukázat, jak to vypadá vevnitř. To věřím, že diváky bude zajímat, jak mohl vypadat obytný interiér tehdejší obytné 12 trojky. Doufám, že panu majiteli to nebude vadit, že mu koukáme do ložnice. Ale... Děkujeme předem panu majiteli. Děkujeme. Tak, a teď to šibalsky střihnu, i taky trochu proto, abychom si nevyplýtvali všechna překvapení do dalších videí s Milanem z Hradce, ze světa 12 trojek. Děkuji za vaši pozornost, tohle je pro dnešní ukaždílnu fakticky všechno. Kontakty na Milana, kdybyste cokoliv ze světa 12.3 potřebovali, máte všechny v popisku. No a pokud byste chtěli na kanále Cestuj klasikou ukázat i svou dílnu, tak jsou tam kontakty i na mě. Díky za vaši pozornost, mějte se skvěle, buďte zdraví a pokud to aspoň trochu jde, cestujte klasikou. Zdarec!